Já jsem místní učitel, přišli jsme na prohlídku České galerie. Pojď teda. Tak děti, jaký obrazy se vám líbí? No, Danielo. Prosím, od Elišky mě říct. Já třeba Olivii, že ona se strašně ráda zpívá. Jakože fakt. No a taky má takhle nějak mají každýho bráchu. No a on jí furt kouše, ale jako fakt furt normálně. No. A taky vím, že chce jít na něco jako letušku, něco takového podobného. To já si úplně jako přesně nepamatuju. A vyvolávací cena je 100 korun. Tak. Dá někdo 100 korun? Dívám se dobře. Poprv. 100 korun. 100 korun. Támhle pán s kamerou. Kejme, že ne? Stop. Tak, 100 korun poprvé. 150. 150 poprvé. Pane tušil. Ne, 150 po druhé. 150 po třetí prodáno. Pane učitel, mně se líbí tenhle, ten nahával Tomáš Urban, Tomáš rád pojídal melon a chce... Melon. A chce jít, jak, chce se učit na policajta. Vyvolávací cena je 100 korun. A jmenuje se Černá sobka. Tak 100 korun. Zanedbatelná částka, 100 korun. 120. Tak rovnou 120 korun. 200. 200 korun. 200 korun. Dá někdo více než 200 korun? Vidím někde 250. Co paní ředitelka? Ne? Tak 200 korun poprvé, 200 korun podruhé, 200 korun potřetí prodáno. Mně se teda líbí tenhle obrázek, namaloval ho David Platil, jmenuje to tu Západ moře nad slunce. Chtěl být na dopravní průmyslovou školu a hrát hraje fotbal. Vyvolávací cena je 100 korun. 100 korun poprvé. 150. Rovnou 150 korun. 150 korun. 150 korun poprvé. 150 korun podruhé. Vidím někde 200 korun. Nevidím nikde 200 korun. 150 korun potřetí prodáno. No, takže mě se líbí Západ slunce u jezera. Namaloval ho Mazuch Ondřej, který má rád cvičení a rád poslouchá hudbu. Vyvolávací cena je 100 korun. 120 korun Matýsek. Tady 150 korun, 200 korun, 180 korun, 170, do 180, 200 korun, 250 korun, 260 korun, a mně se líbí taky, takže dávám 300. 310. 500 korun. Máš tady tatínka nebo maminku? Tak 500 korun poprvé. 500 korun podruhé. Tak utratil si tatínkovi 500 korun. Prodáno. Tak paní Čelko, mně se líbí tady se...
obrázek, který jmenoval Samen Slík a jmenuje se Západ slunce nad mořem. No on sam moc rád jí a má ségru, která je hrozná šprtka. To sim nejsem. Teda jo. Vyvolávací cena je 100 korun. 100 korun. 102. Držme se desítek. 110. 110, děkuju. 150. 150 korun. 180, dá někdo? 200. 200 pro paní učitelku. 220, vidím. Samé, kup si ho. 300 korun. Dávám 310. 310 korun poprvé. 350. 400 korun pro pana zastupitele. 400 korun poprvé. 400 korun podruhé. 400 korun potřetí. Musím podotknout, že tento obraz od Nikči Husákový je velmi hezký. Slyšel jsem, že Nikče Husáková ho nakreslila díky tomu, že se jí moc líbí Západy slunce. Dovolávací cena je 100 korun. 110. 120 korun, 130 korun. 140. 200. 210 korun. 250 korun. 300 korun. 320. Dá někdo 320 korun? 350. Rovnou 350 korun. 400 korun. 450 korun. 450 korun poprvé. 450 korun podruhé. 450 korun potřetí prodáno. Mně se líbí tady ten obraz, který namaloval Jakub Pěterský a jmenuje se Pláž de la Roca. Já si myslím, že Kuba moc dobře běhá. Takže... No, tak prý za holkama a vyvolávací cena je 100 korun. 150 korun, 200 korun, 250 korun, 250 korun poprvé, 280 korun, 300 korun, 350, vidím někde, 300 korun poprvé, 350 korun. 380. 380 korun. 380 korun poprvé. 380 korun po druhé. 400. 420. 420. 420 korun poprvé. 450. Pančelko. 480. 480 korun. Odpovíme. 480 korun poprvé. 480 korun podruhé. 490. 510. 510 korun. 510 korun poprvé, 510 korun podruhé, 510 korun potřetí. Prodáno. Nemůj. Ještě ne, ještě za to tak. Tento obraz, který se jmenuje Ostrov z Palmovy, jak je vidět, tak nakreslil ho, teda namaloval ho Tomáš Mlejnek a myslím si, že je fakt dobrý. Barvy jsou tam moc krásné. Vyvolávací cena je 100 korun. Tak 100 korun. 150 korun. Tatínek souhlasí, ať neprodáváme. Tatínek kejve, že nesouhlasí. Maminku nevidím. Maminka se schovala. Tak 150 korun.
Maminku máš? 180. 180 korun poprvé. Dá někdo 200 korun? 180 korun po druhé. 180 korun po třetí, prodáno. No, mně se tady líbí tenhle obraz. Namalovala Wendy Rybářová, je to palma v západu slunce a Wendy si prej ráda zpívá a tancuje. Vyvolávací cena je 100 korun. 100 korun? 120. Rovnou 120. 150 vidím někde. 120 korun poprvé. Co tam u okna? Nikdo nedá 150 korun? 120 korun po druhé a jsou tohoto okna. 150 korun. 150 korun. 160 korun. Dá někdo 200 korun? Tak 160 korun poprvé, 160 korun po druhé, 160 korun po třetí, prodáno. Já znám totiž toho, co namaloval loděnici, on se jmenuje Kuba, Svoboda. A já jsem ho tuhle potkala, on má takovýhleho malýho černýho pejska, on teda není pejsek, ono je to ona, ale to nevadí. Kuba strašně rád hraje fotbal a chce jít na, tak to přesně nevím. Ne, vyvolávací cena je 100 korun. 100 korun. 150. 150. Tak já bych dal 200. 250. 300. Tak 350. 400 korun. Paní učitelko, 450 korun. 460. 460 korun. 500. 500 korun, co paní učitelka druhá? 800, tak 800 korun poprvé, 800 korun po druhé, 820 dávám. Tak 900 korun. 900 korun poprvé, 900 korun po druhé, 900 korun po třetí, prodáno. A to mně se zase líbí tento obraz od Elišky Vančurový, jmenuje se Les v nočním světle. Eliška velmi ráda sportuje a chtěla by se vyučit cukráškou. Vyvolávací cena je 100 korun. 220! Slyšel jsem dobře? 220? 350. 400. Co maminka? Vypadá šťastně. 400 korun. 400 korun poprvé. Tatínek se usmívá. 400 korun po druhé. Co seš to za dražitele, vytáhni tu cenové. To je málo za paní učitelko. 400 korun. 500 korun po druhé. Paní učitelka. Mateřská školka. Ne? Nepotřebuje obraz mateřská školka. Už máme ve třetí třídě. A na zastupitelstvo Tomáši. 500 korun po třetí, prodáno. Mně se teda líbí tenhle obrázek. Namalovala ho Kačka Jistyrková, jmenuje se to Západ slunce. A Kačka má ráda zvířata a chce být zdravotní sestra. Vyvolávací cena je 100 korun. Tak 100 korun. Za krásný obrázek. 150 pro paní učitelku. Překonáno. 150 pro paní učitelku poprvé. Tak co to bíku? Co maminka? 150 korun po druhé. 150 korun po třetí, prodáno. No, takže mně se líbí tenhle obraz. Namalovala ho Míša Denimarková. Má prý ráda děti a zvířata. Vyvolávací cena je 100 korun. 110. 110 korun. 280. 300.
300 korun. 350 korun. 510. 510 korun pro paní učitelku. 550. 550 korun. 600 korun. Dá někdo? 700. 700 korun. To je docela málo. 800 korun. 820 korun pro paní učitelku. 820 korun po druhé. 820 korun po třetí, prodáno. Mně se líbí tento obraz, který namaloval David Ťopka. Jmenuje se Loď u mola. David velice dobře hraje fotbal a má rád moře. Vyvolací cena je 100 korun. 150, prosím zvedat ruce, abych viděl. 350 korun. 500 korun. 550 je tady. 600 korun. 620 korun. 650 korun. 700 korun. 750 korun. Paní Netučilová se zvedá ruce nebo... 800 korun. 950 korun. 950 korun poprvé. 950 korun podruhé. 950 korun po třetí, prodáno. Pane učiteli, jmenuje se to Loď, namalovala ho Lucka Hoferíková. Lucka chce jít na grafickou školu a má moc ráda čokoládu. Vyvolací cena je 100 korun. Tak 100 korun. 350 korun, vidím někde. Ne, 320 korun. Tatínek souhlasí nebo maminka? 320 korun poprvé. 320 korun podruhé. 320 korun po třetí, prodáno. Tak mně se třeba líbí tenhle ten. To je bordel kolier, prosím pěkně. Namalovala je Luzka. A Luzka přesně takovou má, prosím pěkně. No a cvičí z ní agility. Ono jí to hrozně baví a má toho pejska moc ráda. Vyvolávací cena je 100 korun. 200. 200 korun. Kolik? 500 korun. Dá někdo 550 korun. Co paní učitelka, dá 550? Kolik? 600? 600? 600 korun poprvé? Dá někdo 650 korun? 600 korun poprvé? Po druhé? 600 korun? Tamhle vidím zvedlou ruku. Ne? 600 korun po třetí, prodáno. A velice na mě dobře působí tento obraz od Moniky Makáčkový. Monika má velmi ráda květiny, jmenuje se tento obraz Květinová láska a má vystělat něžnou duši. Vyvolávací cena je 100 korun. Kolik? Nahlas. 250. Tak 250 korun. 300 korun. Dá někdo 400 korun. U klavíru nikoho neslyším. Osmset korun.
800 korun poprvé. 820. 850. 880 korun. 880 korun poprvé. Po druhé. Po třetí. Tak paní Čelko, tak mi se obraz, který se jmenuje Lodní výprava a namaloval ho Dominik Duchek. To velice chytrý člověk a jeho táta má cukrárnu. Vyvolávací cena je 100 korun. Tak 100 korun. 150 korun. 200 korun. 300 korun. 350 bylo tady dřív, 400 korun, 500, já dám 550, 550 korun, 600, 650 korun, 700 korun, 700 korun poprvé, 750 korun, 900 korun, já dám 950 korun. 950 korun poprvé a zatleskáme, jsme poprvé na tisícovce. 1000 korun poprvé, po druhé, po třetí. Mně se líbí tenhle ten obraz, namalovala Jana Vašáková a ráda si skládá básničky nebo píše příběhy. Vyvolávací cena je 100 korun. Tak já dám rovnou 200. Tak já dám 250. Já nemám víc peněz. Kolik dáme? Kolik dáme? Říkám 300, jo? Tak 300 korun. Dá někdo 350? 500 rovnou. 500 korun poprvé. 600. 600 korun poprvé. 700, slyšel jsem dobře. 700 korun poprvé. 700 korun po druhé. 800 korun poprvé. 800 korun po druhé. Slyšel jsem dobře? 800 korun po třetí, prodáno. Tenhle obrázek namalovala Eva Blau, jmenuje se Západ slunce nad mořem. Eva ráda četuje na Facebooku a hlásí se na cestovní školu. Vyvolávací cena je 100 korun. Tak 100 korun. 110. 110 korun. 300? 300 korun. 310. Maminka se směje, tak je to v pořádku. 310 korun poprvé. 500 korun. 500 korun poprvé. Co maminka? Stačí? 500 korun po druhé. 500 korun po třetí, prodáno. Chci říct, že to je obraz, který nakresl, namaloval Martin Štefl a jmenuje se Italská ulička, tak je velmi animovaný. Martin Štefl má rád velmi sporty a taky, teď poslouchejte paní učitelky, rád si chce šplhnout v matematice a chemii. Protože mu moc nejde, a co jste dobrou známe. Vyvolávací cena je 100 korun. 100 korun. 250 korun. 300 bylo tady prvně. 350. 400. 500. 520. 600. 750. 750 korun. 800 korun. 850. Já dávám 990. Druhá tisícovka. 1050. 1700. 1700 korun.
Dáni do 1750. 1700 poprvé. 1700 po druhé. 1700 po třetí prodáno. Takže mě se líbí tady Janice. Ticho. Namalovala ho Tereza Vlasníková. Má ráda fotbal a fandí týmu Sparta. Vyvolávací cena je 100 korun. Tak já dám 200 rovnou, mě se líbí. 200 korun, 250, dá někdo? 300. 350 korun. Dá někdo 400? Já. Nevidím. Máš maminku? Tak 400 korun. 620 korun. 650. 700 korun. 750. 750 korun. 800 korun. 900 korun. 950. Co tisíc? 1050. 1050 korun poprvé. 1050 korun podruhé. 1050 korun po třetí prodáno. Mně se líbí moc tento obraz, který namaloval Petr Michalička a překvapivě se jmenuje Vesmír a Petr by chtěl být hercem. Vyvolávací cena je 100 korun. Tak 100 korun. 250. 250. 300. 350 korun. 500. 500 korun. 550. 700 korun. 800 korun. 800 korun poprvé. Dá někdo 850? 850 korun. Já dám 900. 900 korun poprvé. Paní učitelka dá 1000 korun. Tady řek 950. 1100 korun. 1200. 1200 korun poprvé. 1200 korun po druhé. 1200 korun. Nenapovídat. Po třetí prodáno. Tohle namalovala Wendy. Wendy, a to doslovně strašně miluje lakování nechtů. To já teda moc často nedělám, ale zrovna dneska teda jo. No, chce jít na barmanku, se v bírku nebo tak něco. To je strašně zvláštní povolání. No a vyvolávací cena je 100 korun. Tak 100 korun. Já dávám rovnou... 250. Já dávám rovnou 300. 350 korun. 400 korun. 500 korun. 550 korun. 650. 700. 2000. Dva tisíce 200. 2300. 2300 korun. Poprvé. 2300 korun. Po druhé. Co zadní řady? 2300 korun. Po třetí prodáno. Líbí tady s ten Storoukem. Ticho. Tady namalovala Anička Zachariášová a jmenuje se Čekání na jezdce. Anička má moc ráda koně a chce jít na uměleckou školu. Vyvolávací cena je 200 korun. Já bych začal rovnou na 1000 korun. To je moc hezký, takže kdo dá 1000 korun? 1100 korun. Dá někdo 1200 korun? 1200 korun. 1400 korun. Dá někdo více? 1500.
1500 korun poprvé, 1500 korun podruhé, 1600 2200 korun poprvé, 2200 korun podruhé, 2200 korun potřetí. Pro ráno. Thank you.